Ahoj všichni. I na vás jsme si připravili otázky od našich fanoušků, kteří na naše sociální sítě napsali, takže bychom jim chtěli zodpovědět jejich zvídavé dotazy. První dotaz směřoval na to, jak se vám tady v Kataru zatím plave. Jak se vám tady líbí? Asi Matěj. Tak, za mě, my jsme bojovali z začátku trochu s teplotou bazénu tréninkovýho, ten byl trošku přehrátej, ale to spravili pak po pár tréninkách. Moře za mě je úplně ideální, krásně to houpe, teplota vody super a závody zatím ta desítka, jako nemůžu říct, že by se něco vyloženě nepovedlo, takže já za mě spokojenost zatím. Díky, Eňa. Tak já jsem ze začátku trénovala víc moři, protože přece jenom v tom moři zas tak často nejsme. Překvapilo mě jeho slanost, ale jinak jako je naprosto v pořádku. Ten závod tak nějak spíš se snažím ho hodit za hlavu a soustředit se na zítřejší pětku. Díky. Tak já souhlasím s Matějem, že v bazénu to bylo velký peklo ze začátku, ale teďka už se tam trénuje hezky. A voda v moři je příjemná a na závod ideální. Co ty na to? Podle mě jako ostatní, mě se v bazénu tady neplave úplně 100% dobře. Necítím se tady tak 100% dobře jako třeba v Podolí, než jsme odjeli na mistrovství světa. Ale jakmile jsme naskočili do moře, tak se mi začalo plavat skvěle a pak byly i trošku vlny, takže to bylo ještě lepší. Tím jste částečně zodpověděli tu další otázku, jak se cítíte po prvním závodě, ale jak se těšíte na ten další, na ten zítřejší závod. Naši diváci to možná, pro naše diváky to možná bude dnešní, ale pro nás je to teďka zítřejší. Tak já osobně se těším moc, protože je to poloviční distance, takže je to malinko asi lehčí, bych řekl. Je to určitě rychlejší závod, a takže si myslím, že to bude i takový dynamičtější závod a těším se moc. Tak já s Martinem nesouhlasím, protože mi to přijde mnohem těžší závod, protože je rychlejší, ale je zábavnější. I jak divácky, tak i podle mě pro toho plavce je prostě lepší. Já se taky těším, protože poslední dobou mě ty pětky taky baví mnohem víc než desítky, takže doufám, že je tam předvedem snad ještě lepší výsledky. Tak já se taky určitě těším na zítřejší závod. Bude to zase něco jiného a myslím, že máme na to předvíst zase kvalitní výkony. A teda nějak se nemůžu asi úplně shodnout v tom názoru na tu pětku ani s Ajou, ani s Martinem. Určitě nesouhlasím s Martinem v tom, že to bude jako lehčí závod. Jo, určitě, bude jiný. A uvidíme na tom taky, jaký budou podmínky, protože podle původní předpovědi nemělo zítra tolik foukat, mělo by to být rovnější, ale teďka to vypadá, že by ty vlny ještě zítra mohly zůstat, takže se uvidí, ale jestli to bude víc rovný, tak bazénový plavci do toho kopnou hned od startu a poletí se neskutečnou rychlostí celou dobu. Mm-hmm. Naše fanoušky by zajímalo, kolik kilometrů naplavete za den nebo za týden, kolik každý z vás plave, kolik polikáte kilometrů? Tak v normálním tréninkovém režimu, když máme dva tréninky denně, tak se pohybujeme tak kolem 14-15 kilometrů. Pak na soustředěních to třeba za den sčítá i 20 nebo víc a týdně pak záleží na tom, kolik se stihne tréninku i se školou a to, ale tak jako těch 70 kilometrů myslím, že se snažíme docela za ten týden najet, ale ne vždycky to vyjde. Já to mám spíš napočítaný na měsíc, já mám kolem 200 kilometrů za měsíc a ty týdny se hodně střídají podle toho, v jaký jsme fázi přípravy. Tak já to mám asi dost podobně jako Lenka a rozhodně to není teda 70 kilometrů za týden jako u Matěje a taky je to spíš jako obecně za ten měsíc 200 kilometrů. Já trénuji s Matějem, takže úplně stejně,
do těch 70 týdně. Ok, díky moc krát. Jaká je pro vás ideální teplota vody? Matěj už to tady nějak nakousnul, tady byste se k tomu všichni vyjádřili. Tak pro mě asi ta teplota, která je tady, těch 20 stupňů, je docela ideální. Nevadilo by mi, kdyby to bylo studenější, třeba 18-19. Po 18 už by to bylo v neoprenu, tak to bych úplně asi nerad. Ale nevadí mi i teplejší voda třeba do těch 25 stupňů. Když už je to teplejší, tak už je to pak náročnější. Já mám radši studenější vodu, kdy sem využívají neopreny. Takže já bych klidně uvítala, kdyby to o 2 stupně dneska úplně se ochladilo a zítra to bylo 17-9. A mohli bychom si ho oblíct, takže já bych byla radši, no, asi tak. Já ty neopreny nemám ráda, takže začínají těma 18 stupňama a souhlasím s Martinem, tak po těch 25 stupňů to je v pohodě, pak teplejší už je to dost nepříjemný. Úplně souhlasím se všema krom AI. po změně, teďka po další změně pravidel s neoprenama jako 18, od 18 stupňů vejš, tak do těch 25 bych řekl, že je takový maximum, v čem se dá docela přijatelně plavat i závodit, cokoliv, co je vejš, tak to už začíná být dost problém. I když teda podle studie, co jsme měli s Martinem na Slovensku během závodu evropského poháru, tak moje tělo se přehřívalo i ve vodě o teplotě 19 stupňů, tak nevím. Jak moc vám vadí vlny? Máte radši, když je nepříznivý počasí, nebo když je úplně flat? Úplně flat rozhodně ne, to prostě je to extrémně rychlej závod a využívají to hodně já furt říkám bazénoví plavci, a i když bazénu trénujeme všichni, ale prostě ty, co se jakoby soustředějí i na bazénový závodění, jako Florian Welbrock prostě, nebo Gregorio Paltrinieri, těm to vyhovuje, tato rovná voda, mají tu rychlost z bazénu a využívají toho, ale když je nepřízeň počasí, je hnusně, prší, fouká, jsou vlny, tak já si myslím, že to je to pravý dálkový plavání a to je to, co na tom jako já zbožňuju. Tak já mám radši flat, naopak, když je to úplně rovný, protože mám radši, když ten závod je o něco rychlejší a míň se mlátí, nemám ráda to mlácení na bojkách, takže když je to více roztažený, tak mi to víc vyhovuje. Tak to já mám stejně asi jako Matěj, protože závody v moři a když jsou vlny pořádný, jsou zábavný a, jak říká Matěj, pořádný dálkový plavání. Naprosto souhlasím s Ajo a s Matějem. Čím větší vlny, tím si myslím, že je to zábavnější, pestřejší ten závod a je pak vidět, že ty pravý dálkový plavci, jako je Krištof Rasovský, třeba dokážou zvítězit vlastně v jakýchkoliv podmínkách, zatímco třeba ten Welbrock zvítězí například na olympiádě v Tokiu, kde to bylo úplně flat, takže já mám taky mnohem radši velké vlny. Super. Jakou nejdelší vzdálenost jste kdy plavali, anebo na jakou byste si troufli plavat? Nejvíc jsem plaval 25 km na mistrovství Evropy a nevím, jestli bych si troufnul na víc. Tak dálkoví plavci by řekli, že já nejsem pravý dálkový plavec, protože já jsem plavala jenom 10 km nejvíc v závodě a úplně si jako na delší vzdálenosti ani netroufám. Nepřijde mi to jako smysluplný k mýmu tělu. Ani by to asi nezvládlo, si myslím. Tak já nejdelší vzdálenost, kterou jsem plavala, byl kanál La Manche a u toho mám přesně naměřeno, že jsem naplavala 38,5 km. Tak já mám nejdelší distanci odplavanou 25 km, a to jak v bazénu při závodě, tak na volné vodě. A už pár let tak jako přemýšlím o tom, že bych si chtěl v závodě zkusit závod Capri Neapol, což měří něco málo přes 30 kilometrů, jestli se nepletu, ale zatím se mi ještě nepodařilo si to sladit nějak správně s termínovkou, aby mi to dobře vycházelo, ale doufám, že se mi to v brzký době podaří.
Super. Co studujete za školu a jak ten vrcholový sport, tady říkáte, že plikáte mnoho kilometrů, to zabere strašně moc času, tak jak se dá skloubit s tou školou? Tak já studuju Českou zemědělskou univerzitu v Praze, obor teďka prostorové vědy životním prostředí, něco, co řekne strašně moc lidem, ale je to prostě, týká se to hlavně nějaký geoinformatiky, práce s družicovými datama, s datama z dronů a tvorba map nebo různých mapových výstupů a školu slaďuju s tréninkama tím, že je to vysoká škola a i když my jsme poměrně malý obor, tak máme docela variabilitu v tom, jak si můžeme upravit rozvrh, takže se snažím co nejvíc tak a teďka i před Tokiem jsem si vlastně kvůli přípravě rozkládal poslední ročník, abych měl jakoby možnost si co nejvíc ten program vlastně upravit podle sebe, jak by mi vyhovovalo. A já jsem v červnu dokončila medicínu, takže už nestuduju, mám hotovo a během studia to bylo poměrně náročný, ale pokud byla škola od 8 hodin ráno, tak to bylo celkem v pohodě, to jsem zvládala ty ranní tréninky, horší to bylo, když byly praxe, které byly od 7 ráno anebo od 7:30 podle oddělení. Tak já studuju v Brně na Masarykově univerzitě sportovní fakultu, obor kondiční trenér a já si asi nemám na co stěžovat, mně se to líbí, jak je to pestrý, zároveň mi to pomáhá i ve sportu a jo, asi v pohodě prostě. Člověk si to musí dobře zvolit a jestli ho to baví, tak je to fajn. Já studuju Vysokou školu ekonomickou, obor mezinárodní obchod a myslím, že se dá skloubit také díky tomu rozložení ročníku třeba, ale myslím si, že je také těžké spíš než časově tak dávat tomu tu energii, protože když člověk přijde po tom dni domů z tréninku, tak už tam nezbývá mnoho energie třeba na učení nebo na nějakou extra práci. Fajn. Co jídelníček? Řešíte ho nějak, nebo jak vypadá váš jídelníček? Jestli máte nějak speciálně upravenou stravu, jestli máte nějakého dietologa? Já dietologa nemám, ale o stravu se zajímám, snažím se jíst zdravě, snažím se jíst hodně ovoce, zeleniny a méně těch škodlivých potravin. No já výživu řeším hodně ve škole, takže do toho nějaké jako propojení mám, ale jinak výživového poradce nemám a jim na co mám chuť, protože si myslím, že je to zdravý, ale zároveň vyhýbám se právě těm zpracovaným potravinám, které jsou prostě škodlivé pro ten organismus. Já vzhledem k oboru, který jsem si vybrala, tak taky mám celkem přehled o výživě a snažím se spíš o ten vyvážený jídelníček, není to nic přísného. Tak já jsem měl udělaný jídelníček od výživového poradce, spíš tak jako ze strany toho i vlastně s pomocí, mi by poradil, co jakoby můj metabolismus líp zpracovává a tak. My jsme to trochu zkoumali, snažím se podle toho trochu nebo jako snažím se to docela dodržovat, ale když prostě někdy přijde nouze po náročném týdnu nebo to, tak do sebe kopnu, co potkám a je mi to úplně jedno. Super. Jaká je vaše nejoblíbenější trať? Jakou distanci nejraději plavete? To je těžká otázka. Nejčastěji se plave prostě 10-kilometrová trať jako olympijská na světových nebo mezinárodních soutěžích. Moje oblíbená trať na mistrovství světa už tak jako trošku není a už asi nikdy nebude. Těch 25 kilometrů se tam asi těžko vrátí, i když je to prostě v podstatě trať, kterou jsem na mistrovství světa začínalo a přijde mi, že to je strašná škoda. Protože chápu, že pro diváky třeba je to nudný, ale ty závody prostě měly něco do sebe, i ta distance.
Ale ku podivu stejně asi nejlepší výsledek z mistrovství světa nebo z nějakých takových velkých soutěžích mám z té nejkratší 5-kilometrový tratě, která nás teda čeká zítra, ale v podstatě stejně vůbec nevím, jak se to stalo, takže. Já k tomu nemám tak dlouhý povídání jako Mates, ale já mám nejradši pětku. Souhlasím, pětka je nejlepší. Nesouhlasím, pětka není nejlepší. Souhlasím s Matějem. Desítka je samozřejmě nejčastější, tam mě baví hodně, ale 25 mě taky hodně bavila, ale vlastně měl jsem možnost jí plavat jenom jednou. Plaval jsem jí pak podruhý na mistrovství Evropy v Římě, kde nám jí přerušili po 18 kilometrech, takže kdybych si jí mohl zaplavat ještě někde, tak bych byl určitě rád. Super, děkuju. A poslední otázka. Všichni děláte i bazénový plavání, všichni plavete na závodech bazénu. V čem byste popsali, že je největší rozdíl v přípravě na to bazénové plavání a na dálkové plavání? Samozřejmě kromě toho, že dálkové plavání se plave na otevřené vodě. Tak myslím si, že když se třeba plavec připravuje na 15-stovku a 8-stovku, tak se ta příprava úplně jako neliší na tu otevřenou vodu, ale spíš pak se to liší mezi, když se člověk připravuje na ty kratší disciplíny, tak samozřejmě se tolik netrénujou, nebo nevěnuje se tolik pozornosti startům, obrátkám, výjezdům a těmhle těm dovednostem, které vlastně při tom dálkovém plavání nevyužijem. Já si myslím, že Martin to všechno řekl. Ale jako asi jo, no, prostě je to stejný, akorát ten plavec musí se snažit trénovat i tu orientaci v tom bazénu třeba, a aby měl prostě přehled ohledně všeho. Viď, Mati, to rád sleduješ, kolik kdo nemá naplavaných kilometrů a kolik komu chybí třeba na tréninku. Takže tak. No, mě v bazénu baví polohovky, znaky a motýly, takže tam se ta příprava liší v tom, že v tom tréninku díky tomu bazénu zahrnuju i víc jiných způsobů a nejenom kraul. Tak já myslím, že to tady zaznělo docela dobře. Všechno, myslím si, že i na tu 15-stovku nebo 8-stovku je rozdíl u těch bazénových plavců, že věnujou víc soustředění na ty obrátky a výjezdy, který u nás dálkařů většinou stojí dost za houby, nevím, jak jinak líp to říct. A to, co nakousla Aja, že mám třeba přehled i o tom, co se děje v tom bazénu, tak já si nemůžu pomoct, jak prostě mám z dálkového plavání naučený sledovat, co se děje okolo, tak mě prostě mozek šrotuje i v tom bazénu při tom tréninku a nevím, jako co, abych se nenudil, tak prostě třeba zvládnu spočítat lidem na dráze, kolik mají, i když oni sami to nevědí, no tak mám přehled prostě, no. Skvělý, moc krát vám všem děkuju a přejeme hodně štěstí na zítřejší pětku. Děkujeme. Děkujeme.